A teď vám ukážeme, co někteří lidé dokáží vytvořit, když opravdu propadnou svému koníčku. Pan Zdeněk z Vracova si přímo na své zahradě postavil železnici a aby toho nebylo málo, celou ji elektrifikoval. Ve volných chvílích teď vozí ve vlaku známé i děti z ulice. Pan Iš železnici propadl už jako malý kluk. Dlouhé roky si pohrával s myšlenkou, že by si na zahradě postavil opravdové kolejiště. Elektrikařina, to všechno byly moje koníčky, takže se to nějak spojilo tady v ten jeden veliký kůň. A tohle je výsledek. Po měsících dřiny se prohání po své zahradě v lokomotivě a vozí své známé. Já jsem skončil ve škole a šel si zajezdit z masírku. Mně se líbí, jak jsme se slézli. Pomáhá mu i manželka. S čepicí si ve volných chvílích hraje na výpravčí. Když se dověděla, že jim bude po zahradě jezdit vlak, nevěřila. Že je to dobrý vtip, jsem si myslela, a myslela jsem si to taky spíš dětský sen. Zahradní železnice měřila nejdříve pouhých 70 metrů, teď už je to metrů 250. Tuto vzdálenost ujede za 2,5 minuty. Panu Išovi to ale nestačí a plánuje, že si postaví jídelní vůz a hlavně velké nádraží.